Vedení města si nechalo zpracovat první analýzu stavu bytového fondu. Vyplývá z ní například, že výstavba nových bytů v režii městských částí se v posledních 4 letech úplně zastavila. Radnice naopak za stejné období na 5000 bytů odprodali. Došlo k výrazné, až téměř vlastně neexistující obecní bytové v té výstavbě. Takže vlastně výrazný úbytek až prakticky neexistence výstavby obecních bytů. To znamená, že vlastně, když potom se podíváme do toho evropského srovnání, tak v tom počtu obyvatel na ten jeden obecní byt jsme na tom zhruba jako Budapešť, to je nějaký 44, ale vlastně ta města, která jsou nějakými našimi vzory, ať už je to Vídeň, Berlín, to jsou vlastně samozřejmě ty, kteří si ponechali největší podíly obecního bytového fondu, kde to je někde kolem 8 až 10 obyvatel, to je 4x méně. Metropole společně s městskými částmi vlastní kolem 31 tisíc bytů. Od roku 2015 městské části opravily více než 2000 bytů a u dalších 2000 zmiňují nutnost oprav do budoucna. K tomu může pomoci 500 000 000 finanční dotace od vedení města. Je samozřejmě na rozhodnutí městské části, co se svými byty udělá, takže jsou městské části, které se snaží co nejrychleji opravit vždycky ty byty a znovu je obsadit. Nicméně jsou městské části, které mají třeba 300 prázdných bytů, které jsou prázdné dlouhodobě. A ty my chceme pomocí nabídky nějaké dotace motivovat k tomu, aby je právě rekonstruovali za peníze magistrátu a pak je mohli pronajmout. Obecní byty v Praze podle analýzy využívají nejvíce lidé, kteří k nim mají smlouvy na dobu neurčitou. Ty často pocházejí z předrevolučních let. Město tak bude chtít působit na městské části, aby opravené byty nabídlo nájemníkům, kteří vykonávají potřebné profese. Bychom chtěli, aby minimálně 50% z těch bytů, co se zrekonstruují za ty magistrátní peníze, aby byly obsazovány podle magistrátních pravidel s tím, že by to byly prioritně lidé z té dané městské části, nicméně podle pravidel magistrátu, která jsou uspůsobena tomu, že prioritizují nějaké skupiny obyvatel, jako jsou třeba ty profese, učitelé, policisté a podobně, seniori, zdravotně postižení nebo lidé v sociální tísni. Dotaci městským částem bude schvalovat Rada města na srpnovém jednání, pak bude vyhlášena dotační výzva. Podle Institutu plánování a rozvoje hlavního města bude významná privatizace obecních bytů pokračovat i v blízké budoucnosti. Město sice může do privatizací v městských částech zasáhnout, v koalici k tomu ale zatím není shoda. Zástupci Spojených sil pro Prahu jsou totiž proti odebírání pravomocí městským částem. Jan Varga, Televize Praha.